Ahoj, lidé dobří. Uděláme si spolu jedno z mých oblíbených rybích pomazánek. Já jich dělám více druhů, ale dneska teda jsem si to zjednodušila. Dneska bude jednoduchá. Trochu jsem se pokoušela ten olej slejt, ale stejně tam zůstal. No. Jsou to sardinky a jsou hrozně dobrý. Tak teď si vemu na pomoc. Ale no tak, Bene. Ponorný mixér. Místo soli použiju sardelku. Je to stejně zbyteček, tak ho využiju do té pomazánky. Jsem to tam hloupě dala takhle po stěně. A přidám majonézu. Nebudu dávat ani cibulku, ani nic jiného podobného. Tohle je všechno, co tam dám. Rybičky, sardelka a majonézka. Thank you.
Perfektně do hladionka ta vyšlehaný. Naše hladionka rybičková pomazánka, jeden toustík, lžičkou na ten toustík si dám pomazánku. Ta sardelka tomu dala luxusní šmrnc. Nebylo jí moc. Vyšlo to tak akorát ten zbyteček. No a tady máme náš toastík s rybičkovou pomazánkou, která není ani vidět, protože jsem tam narovnala vajíčka. Tak. Dobrou chuť! Ahoj, lidé dobří. Koupila jsem si na zkoušku sýr na pánev. Tak jsem si dala jeden toustík a jedno to kolečko. Úplně na sucho, tak uvidíme. Vypadá to dobře. Vypadá to dobře. No, přidala jsem trošku zeleného na osvěžení. A líbí se mi to. Dobrou chuť.